MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Protože s rozhodčími nemáme problém jenom tady my, ale třeba i kolegové na Slovensku, možná jste to zaznamenali minulý týden, Ivan Kružoňák odpískal penaltu, podívejte se za co. Jo? To je souboj v pokutovém území ve slovenské lize Trenčín Dunajská Streda. A tenhle ten souboj Adrián Slávik versus Abdul Rahman Tajvo, tak to byl faul na toho hráče ve žlutém dresu, tohleto. V nastaveném čase, jo, penalta. No jasná, co nebyl jasná. A pozor, on byl suspendovaný, ale ještě jel na Evropskou ligu, Lille Ajax, takže to bylo potom. A odpískal penaltu tuhle, zase pro Ajax, za faul na toho Tagliafica. VAR mu to dokonce jako rozmlouval, aby to odvolal tu penaltu, a on prostě si stál za svým, takže dva jako zářezy, dá se říct pár dní po sobě. Miro, když to takhle vidíš, tak co si řekneš, jako musel mít vsazeno, nebo tomu prostě nerozumí? No první, co by mě napadlo, že bych chtěl vyzkoušet ten materiál, co si vzal před zápasem teda. Tohle bylo... Někomu stačí ego, Miro. Někomu stačí... Ne, tohle, já si myslím, že když se dostaneš do té nejvyšší party rozhodčích, ať už na národním okruhu nebo na to mezinárodním, tak musíš mě pískat. To si myslíme o rozhodčích, se dá, tak to prostě je. Ale pokud odpískáš takovýhle hrůzy, takovýhle vraždy, tak to svědčí o tom, že tam máš nějaký vedlejší zájem. Kdyby si tu chybu udělal jednou, špatně si viděl, byl si blbě postavený, dobře, akceptu, respektu, všichni děláme chyby. Mm-hmm. Ale když to uděláš dvakrát po sobě, tak mně to přijde, že ten člověk minimálně nemohl být při smysli. Mm-hmm. Ale spíš to vypadá, že jestli si fakt něco vsadil... Ne, tomu se říká združený tiket. Jo, jo. A popka. Měl tam dva zápasy, že dva. A teď si to představ, jako je to Evropská liga, Lille, Ajax, prostě velký týmy, a ještě VAR jako říká Douka, hele ne, to podle mě to není, odvolej to, to není penalta, je to před koncem zápasu. A ty se jako ten Giordano Bruno a ně odvolá, jehož tým byl... Nikdy neodstoupí. Říkáš to někomu, jehož tým byl naprosto odporně vyřazen z ligy mistrů. To bylo ještě, myslím, horší. Obhájí si to, Láďo, tohleto? Ne, tohle si neobhájí, já si myslím. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.